Takže čau lidi, vítám vás u nového dnešního videa. Dneska budeme fandit prostě Osočné. Čau lidi. Jsme tady na zápase a dneska budeme totálně fandit, bude tady ultra set něco. Protože to první jsme totálně projeli, totálně jsme to pokazili, vůbec jsme nefandili, všichni šli úplně někam do prdele. Protože koukejte, bohužel prohráváme 2. Ale Hetrik. jdeme, ale dáme to, vyhrajeme. Minule jsme málo fandili, takže prostě musíme to dohnat. Okay. Ozveme se vám, až bude gól. Přece nemůžu za to, že golman je díra. Fotbal, to je co milujem nejvíc na světě. Fotbal, hra, která od malička dostane tě. Fotbal, dáváme Gól, my chceme gól, my chceme gól. nejvíc na světě. Fotbal, hra, která od malička dostane tě. Fotbal, dáváme góly a křičí na nás máma místo Guardioli. Nikdo nesimuluje, nikdo se tu neválí. Když rozbiješ okno, tak mamka tě nepochválí. Promiň mami, že teď zloba tvoje srdce svírá, ale já přece nemůžu za to, že golman je díra. Fotbal, to je co milujem nejvíc na světě. Fotbal, hra, která od malička dostane tě. Fotbal, dáváme góly a křičí na nás máma místo Guardioli.
neválí. Když rozbiješ okno, tak mamka tě nepochválí. Promiň mami, že teď zloba tvoje srdce svírá, ale já přece nemůžu za to, že golman je díra. Fotbal, to je co milujem nejvíc na světě. Fotbal, hra, která od malička dostane tě. Fotbal, dáváme góly a křičí na nás máma místo Guardioli. Fotbal, to je co milujem nejvíc na světě. Fotbal, hra, která od malička dostane tě. Fotbal, dáváme góly a křičí na nás máma místo Guardioli. Nikdo nesimuluje, nikdo se tu neválí. Když rozbiješ okno, tak mamka tě nepochválí. Promiň mami, že teď zloba tvoje srdce svírá, ale já přece nemůžu za to, že golman je díra. Ještě 2, ještě 3.